YouTube, já tě zdravím. Vidíte u nového videa. Tentokrát se společně podíváme na 5 star skillery, takže hráči, kteří rádi používají 5 star skill moves, Ikrabonas, Elastico, Reverse Elastico, Sculptron, tohle video je přesně pro vás, protože si ukážeme hráče, kteří byli oficiálně představení EA Sports a potvrzení ve hře FIFA 21. Ultimate Team. Důvod asi to nadále nějakým způsobem zdržovat, užijte si video. Ještě než se pustíme do začátku tohohle videa, tak nezapomeň dropnout follow na můj Twitch kanál Twitch TV Emrixon, denně streamuju, a zapnout si samozřejmě upozornění, aby si nemyslel žádnej stream a žádnej FUT 21 daily content. Most skillful qualify. No tak ukaž, co pak tady máme. FIFA 21 5 star skillers. A my se pokládám, možná asi budou nějaký karty, které jsme ještě neviděli. Jako tuším, že jich tam bude dost. Takže hráči, kteří mají 5 star skilly, no tak tady je to jasný. Neymar, Cerko. Pod nevím, ty vlastně si Cerko zaslouží, vole, ale 5 star skill moves, boys. Já bych třeba radši u něho možná viděl 5 star výchvut, než 5 star skill moves. Co si o tom myslíte? Jako furt občas udělá nějakou klíčku, přešlapovačku, nevím, jestli rabonku nebo tak. Jako takhle, nemám s tím problém, když má 5 star skill moves, ale trošku mi vadí, že furt CR-ko nemá 5 star výchvut, protože má levačku lepší jak někteří leváci, vole. Rození leváci. Neymar má 5 star výchvut, CR-ko má 5 star, CR-ko má 4 star výchvut. Já si nemyslím, že Neymar má lepší levačku, jak má CR-ko levačku. Prostě Neymar má fakt jako 5 star výchvut a CR-ko má 4 star výchvut a myslím si, že by jako klidně Ronaldo měl být na úrovni Neymara. A i tak si nemyslím, že prostě Neymar má lepší levačku jak CR-ko. Ty triky jsou jako spekulativní, tam je to mezi 4 až 5, ale nevadí mi, že má prostě skilly a nevadí mi, že má jako furt 5 star skill moves, ale fakt mi vadí to, že má čtvrkou slabou nohu, protože Ronaldo má neuvěřitelnou levačku. Next, boys. Kylian Mbappé, Di Maria, tak tady je to asi jasný, Di Maria tento měl minulý rok, Mbappé má tuším čtvrkou slabou nohu, ale jo, tak tady asi není o čem, tady k tomu nemusíme ani jako nic moc co říkat. Sancho, Firmino, kam já furt nemůžu 183 pace, ty vole. Já furt prostě nemůžu. To je tak vtipný tohle. Tak vtipný. Kdyby má 5 star skill moves. Jako pokud má Firmino 5 star skill moves, tak by klidně mohl mít i CR-ko. To jako asi hej no. Zase nevím, jestli tyhle Firmino si tak zaslouží být tady v téhle společnosti. 5 star skilleru, ale jako budíš no, jako 74 shooting je taky hrozný no, ale jako budíš, tohle je v pohodě. Sancho, Firmino, Pogba, Thiago, taky naprosto souhlasím. Taková karta je hrozná, to co mu udělali. Ale jo, tady taky souhlasím, Pogba, ten skilluje prakticky furt a Thiago je baller jak svině, ty bylo to jeden z mých nejoblíbenějších hráčů Bayernu jako, nebo nejoblíbenější. Depay, Mahrez, tam taky asi není o čem. Čede, Depay je furt jednonohej? Já si to nepamatuju, tak jenom jestli byste mě to mohli ověřit. Depay má furt trojkou slabou? Má 5-3 Depay. Ok. A Mahrez má 5-4, no. No je škoda u toho Depay, ty že nemáš čtvrkou nohu, ale asi zaslouženě si myslím. Mahrez 5-4, 83 pace na kraj, to je spíš kamko prostě, tohle je krásná, tohle je výborná karta na kam si myslím, i do začátku na sestavy do Fučems, tak ten Mahrez jako switchnout na střední kamko by byl podle mě top. Ziyech a Marcus Rashford, počkej, já si musím ověřit, já se musím podívat, Ziyech má teda to, že? Ziyech má i dvojkovou slabou nohu. Má furt dvojkou slabou nohu prostě. Jsem jediný, kdo si myslí, ty vole, že by Ziyech měl být aspoň jako trojku. Aspoň. Dvojka je podle mě jako výsměch na jeho slabou nohu. Já vím, že tady řešíme skilly, ale i tak jako. Z něho dělá úplně nepoužitelnou kartu. I jako potenciálně, až bude prostě získávat ifka a tak dále. Minimálně 4 weak foot. Jako za mě minimální strop, jako minimální dno je jako 3. 5 star skill moves beru, to je v pořádku. Ale dvojková slabá noha mi přijde jako výsměch, jako totální. Ale jinak jako Rashford Ziyech, tam je to asi, tam je to v klidu, Rashford bude mít boží kartu, tohle bude top karta, must have na první víkendovku. Douglas Ibra, ty vole. Kámo, Ibra tam ještě furt je jo, v téhle společnosti. Ale jako to je dobře. Sice to je, tohle je hezká SBCčková karta, 83. Ale je fajn, že 52
Nebo i z 52 pace prostě budeš mít 5 star skillera. Bohužel Ibra už lepší nebude, ale aspoň s ním bude zábava, ty vole. On bez tak dostane nějaký promíčko, ale. Věřte mi, že dostane nějaký promíčko. Douglas? Douglas má stále 5 star skill moves, to je taky fajn, to asi souhlasím, no. Jdeme dál. Marcelo, Zaha. Pokud by tady měl být jediný obránce, který by si zasloužil 5 star skill moves. Nevím, jestli tam budou nějaký další. Já doufám, že mi žádný nějaký další jméno nevypadlo. Ale pokud by si to někdo zasloužil, tak rozhodně Marcelo. Zaha je v top trojce nejlepších jako dribblerů a skillful hráčů v BPL, takže tam taky jako není o čem. Odegaard a Coutinho. Odegaarda nemám tak nakoukanýho. Měl dobrou sezónu, to vím, ale nakoukanýho vůbec nemám, takže nevím, jak moc skilluje nebo ne. Takže tady vám... Tady asi jako můj hlas je absolutně irrelevantní, protože fakt jako ho mám minimálně nakoukanýho. Odegaarda. Coutinho. Ale Coutinho? To sem tam asi něco udělá, no. Tam asi něco udělá, ale mám ho možná tak jako 4 až 5 skill moves. Ale dobře, jako může asi být, může být. Není to jako nic hrozný, ale 72 pace, bohužel, ty vole. A tady tohle taky uvidím jenom v SBCčkách. Maximálně, až dostane Toty kartu, nebo Toty kartu, pardon, Team of the Season, pokud zahraje dobře za tu sezónu, ale jinak ho asi neuvidíme nikde jinde než v SBCčkách. A možná domy to se ho teda koupí, no. Zbodavě, čusám. Ten asi už ne, pokud je má Coutinho, tak by měl mít i James. No, možná bych Coutinho ještě dal před Chamese, co se týče skillu. Mahona ho má v oblivě, o Gvara. Dobré, jdeme dál. Dembele, Promes. Kámo, Promes se dali na Kamko? To je ale top. Z jaký nizozemce to budeš linkovat? Jo, dali ho na Kamko, on byl LVčko minulý rok. Dali ho na Kamko, ale zpomalili ho. Jako skoro všechny. Dribbling mu nechali. A zhodili mu shooting, nechali mu passing, fyziklu mu dali nahoru, ale tohle je dobrá karta na Kamku, jak svině ten Promes. Kvůli téma Scryfe mu zlinkuješ, no to jako jo, ale bude to vypadat celkem vtipnější, když budeš mít kvůli ta Scryfa a mezi nima 82 rare. Ale tohle je taky fajn karta jako do toho, do Fuchems. Když bude mít ještě nějaký ifko, tak bych ho klidně bych ho bral jako červenýho na saba. Van den Beek, může být. Linknout to s nějakou prostě dobrou ligou. Máš tam Depaye, máš tam Van den Beeka. Okej. Usman. Usmana zhodili, že? Ten měl 84, 5 star skills mu nechali. Čede, 5 star weak food mu taky zůstala. Nizozemský tým do starter týmu by nebyl špatný. No to rozhodně ne, Nizozemci jako mají už teďka dobrou generaci. Jdou Fifi. Jo, okej, pohoda, takže Dembele mu zůstala. 5 star V-Food, tohle bude taky super karta. Fuchems Raid dostal teda změnu z RVčka na LVčko. Myslím, ty vole, jestli tam není přetlak na tom LVčku, jako tam je Neymar, no. I když, teoreticky Dembele by mohl být takový jako ten, že tam je velký rozdíl té ceny, ale takový jako mezistupínek, jako ještě předtím, než se lidi dostanou k Neymarovi, tak hrát Dembeleho, protože Dembele to je jako dost podobný typ jako Neymar. Tak jako dost podobný. U všeho, jako co se týče body type, pohybu, síly. A tak je to podobný. U Dembeleho, kdyby se na něho pozeraš a nic o něm nevěš, tak nevěš, či je pravák, ale nebo levák. To je pravda, no. To je pravda. To by bylo asi krutý, kdyby mu to sebrali. Marlos a Salvio, tyhle dva nemám nakoukaný, ale tuším, že tady bylo... Nejsem si jistý, jestli Salvio měl minulý rok. Marlos tuším, že hej. Ale Salvio si nejsem jistý, jestli měl 5 star weak food, teda pardon, skill moves. Dal bych možná roku dovolně za to, že měl 4, když tak napište do chatu. Neměl, že? Neměl. Okej. A Marlos ten myslím měl 5 star výfut, ale u Salvia jsem si nebyl jistý a tam jste říkali, že teda neměl. João Felix a Shaqiri. Mě jenom je zvracet z toho, že Pulisic vole má stejný rating jako Shaqiri, ještě ty vole jenom rare. A to jsem tak jako odbočil, no. Ten Felix ten se nikam nedostal jako za poslední rok. Ten je furt stejný k prdu, ten Felix. Minulý rok lidi o něm věděli jenom na začátku, protože byl v OTV a pak celou dobu nic. Až teďka na konci mu dali nějakou tu 94, ne, kartu. A ještě Future Stars vlastně měl, no. A jinak nikdo pořádně na něho nešáhal. Ale jo, tak jako... Může být Cuadrado Ribery Pogchamp. 74 pace, ale co je v konu. Frank Ribery, Cuadrado, jo, vidíš to, tak tady. Tady se připojuje pán k Marcelovi, že jo. Cuadrado ten taky dělal hodně, hodně skilly. Pozice jako krajního obránce, ale on nehraje čistě jako úplně RB, ne? On je jako RVB. Podle čeho se určitě, jestli ta karta bude non-rare, ale to nikdo neví.
Třeba jestli nějaká popularita nebo tak, ale netuším, ale nevím, nikdo to nikdy jako si jej nenapsal, podle čeho se usuzuje, jestli je rare nebo non-rare. Tak, jdeme dál. Nani a Vinicius. Tak ten Vinicius dobře zrychlil. 95 pace, jo, Vinicius. Já mu toho dávám, myslím, mezi jako nejrychlejší hráče. 95 pace je ale top. Ale tohle je dobrá karta jako na začátek do starter týmu. Sice má 69 shooting, ale tohle vypadá velice dobře. Nani bohužel, no, ten už dosluhuje, ale Nani byl skvělej skvělý, a toho si pamatuju ještě z menu. Jak to tam motal. Je fajn, že mu to aspoň zůstalo, ale Vinicius vypadá dobře. Takový jako pro RTG boys, dobrá karta, možná i dobrý sub jako na lineu s 95 pace a 5 star skillama. David Neres! Hernadesky, jo. Čede, tak tohle ty bylo trošku diskutabilní, ne? Bernadesky 5 star skill moves. Čože? Myslíte, že to je zaslouženě tohle? Jo? Já nemám Bernadesky nějak nakoukanýho, takže nevím. David Neres non-rare 80 rating, jo. Ale nevím, nejsem si jistý u toho Bernadeskyho. Když jsem se koukal na UV, tyvo, tak mi nepřišlo, že by nějak jako skilloval. Asi. Neres, jo, to beru. Škoda teda, že je 80 na non-rare, jo, ale Bernadesky to vůbec nevím. Ajajajajajajajaj. Best dribbler in the Premier League. Gucci. A Gelson Martins. Dost podobná karta ty jako měl Vinicius. Vlastně obě dvě karty. Včera nejlepší dribbler v Premier League 87 dribbling. Co si o tom myslíte? Neměl by mít možná Gucci víc? Já bych se ho nebal jako boostnout třeba na 90. Nebo tak. Nebal bych se jako fakt mu klidně přidat 2 nebo plus 3 dribbling. Asi. A Gerson Martins vypadá taky v pohodě jako fučem z Reddy karta. Oboje vlastně karty. A Gucci bude dost používaný, ale bude hlavně drahý. Bude stát třeba tak, já nevím. 40. 40 tisíc klidně ze začátku. No problém. On zahraje i Kamko. Jak Elkam, Erkam, tak Kamko. Sharavi Piaty. Ani jednoho ty vole vůbec nemám nakoukanýho, takže tady nemůžu říct. No Sharavi ten prostě zmizel úplně z evropského fotbalu. Piaty to stejný. Jdeme dál, Centurion a Harit. Vím, jestli Centurion minulý rok měl 5 star skill moves. Teď si nejsem jistý ani u Harita. Měl. A Harit podle Footbinu měl 5 star výkvů, takže tam se nic nezměnilo, ale bohužel 72 paste. Hernani a Yannick Bolasie, kámo, to co se stalo Bolasiemu, ten mýval ty vole 89 pace a divej, 80 pace. Ta jeho kariérka se trošičku zadrhla, čověče. Ale jo, ty vole, Bolasie zaslouženě rozhodně, ty vole, Bolasie, vole, strašně moc skilluje. Skilloval hlavně, když jsem ho měl ještě na... Když jsem ho ještě sledoval, ty vole, před pár lety, dva nebo tři roky asi tak zpátky, tak skilloval strašně moc. Ale tyho, teďka už nemá ani pace. Hernani... Ta La Liga nevypadá zase tak špatně, 81 dribbling, 90 na pace, na začátek pro RTG boys by se teoreticky mohl hodit. Moreno, Evander, tak tady k těmhle nic neřeknu. El, Fernandez, Acosta, tady ti stříbrňáci, to už není tak úplně zajímavé, jenom přemýšlím, jestli je tady ještě dobrý ukázat nějakou kartu. Ale Megidi ty vole, Megidi spin, ale taky ztrácí rok co rok. A Vamangituka. Tady tohle pána si budu muset trošičku jako progooglit. Ancilas, budeme mu říkat pracovně Silas. Ancilas minulej rok, ale pozor. Dokonce z 3 skillů se pan Silas Vamangituka stal na 5 star. Čověče, útočník ze Stuttgartu. Rojas, McKay, Steven, Jezinho, Cherky and that's all. Ok, tak tohle by bylo asi všechno, co se týče těch 5 star skillerů.